ještě tuhle vánoční kouli. Tak, do krabice. A tady ten řetěz taky. Františku, už jsi v kouzelné školce? Ano, ano, jsem tady. A opatrně uklízím vánoční výzdobu, jak jsi mi říkal. Já už ti běžím pomoct. To nemusíš. Právě jsem dal do krabice poslední vánoční ozdoby. Františku, ty jsi naprosto skvělý. Všechny ozdoby z vánočního stromečku uklizeny. Františku, jsem rád, že jsi splnil to, na čem jsme se dohodli. Ahoj, holky, ahoj, kluci. Vy ale váš stromeček neodstrojujte, nechte si ho tak. To byl jenom můj nápad, že my ho odstrojíme dřív. Ahoj, holky, ahoj, kluci, ahoj ve školce. Počkej, Františku, já uklidím tyhle ty ozdoby a přinesu jiné ozdoby. Počkat, jak to jiné ozdoby, Michale? No to jsem z toho fanfár. To jsme ty staré nemuseli uklízet, mě se líbily. Františku, tohle jsou silvestrovské ozdoby, protože dneska je Silvestr a my si to tady v kouzelné školce krásně ozdobíme. Zapomněl jsi, Michale, že kouzelná školka už začala. Holky a kluky jsem přece přivítal. No jo, no já na ně mluvil taky. Holky a kluci, to nevadí, dívejte se, jak jsem říkal, poslední den v roce je dneska v kouzelné školce, tak musí být krásně ozdobená. Silvestr je totiž poslední den starého roku a zítra začne rok úplně nový a my budeme zase o rok větší. Ano, Františku, tenhle ten rok jsme si v kouzelné školce všichni užili a tak se hezky s ním dnes rozloučíme. Juhu, užijeme si školku s Michalovými nesmysly. Františku, to nejsou nesmysly, já vymýšlím světové vynálezy. Zrovna dneska jsem se rozhodl, že neozdobím kouzelnou školku, ale ozdobím silvestrovsky náš stromek. To ještě nikdo přede mnou neudělal. Počkej, a ty to uděláš zase těmi ozdobami, co na něm byly doteď? Ale kde pak? Na Silvestra patří úplně jiné ozdoby. Františku, já jsem se rozhodl, že dneska neozdobím kouzelnou školku, ale právě náš stromek. Tenhleten. Pardon. Tenhleten. Františku, kde je? Myslíš náš vánoční stromek? Vždyť si mě chválil, že jsem ho odzdobil. Co? A když už neměl ani jednu vánoční ozdobičku, tak jsem ho odnesl na zahradu. Jejda. Tak to jsem asi celé popletl já, Františku. Co teď? Já vám přeci chci ukázat ten můj nový světový vynález. Já běžím na tu zahradu. Michale, nechceš deštník? Venku totiž pršo sněží a chvílema sněžoprší. Františku, na to není čas. Já ten tvůj deštník nepotřebuju. Já potřebuju stromeček. Hned sem zpátky. Silvestrovský stromeček? Viděli jste už něco takového? Já nikdy. Jak asi může vypadat? Pozor, Michal už se vrací. Už jsem zpátky. A kde je ten stromeček? Františku, nebyl tam. Asi si ho odnesla zvířátka. Jo, ale nemůžeme být smutní, Michale. Sám si říkal, že se dnes v kouzelné školce budeme smát. Tak si vymyslíme jinou silvestrovskou výzdobu. To bude jednoduché. Františku, já ji chtěl ale ozdobit jako nikdo přede mnou. Františku? Ano? Jo, ale ne. Ale jo, kde máš ten deštník, jak jsi mě před chvíli ukazoval, když jsem šel ven? Ano, tady je. Michale, ty už chceš jít domů? Kde pak, Františku? Já se nikdy nevzdám. Františku, nemáš tam vzadu náhodou ještě nějaký deštník? Možná dva, ale aby byly podobný. Mám, ale ne tady. Jsou tam vzadu, jak jsi nesl ty krabice. A na co je potřebuješ? No to se nech překvapit. A vy taky. Hned sem zpátky. Vzadu jsi říkal? Vzadu. Jo, tam vzadu. No, tam. To jsem zvědavý, na co Michal poslední den v tomhle roce přijde. Vymyslel jsem silvestrovský stromeček, Františku. Podívej se na něj. Můžeš s ním chodit venku, když jdeš na procházku nebo za svými kamarády. Co to je? Deštník pro tři, pod který se vejde jenom jeden? Každý se ti bude smát. A to je dobře, protože na Silvestra má být legrace.
Ale Michale, co budeš dělat, když ho už nebudeš chtít držet? Asi ho nepostavíš. Františku, to už jsem dávno promyslel. Stát nemusí. Podívej se. On visí. Jo. A já padám. Bum. Tohle může vymyslet jenom Michal. Teď je Silvestr v kouzelné školce nohama vzhůru. Úplně jako ten jeho stromeček. A to jsem ho ještě nenazdobil. A kluci, i v poslední den v tomto roce na Silvestra je tady kouzelná Michalova dílna. Hurá! A co se bude vyrábět, Michale? Ale musí to být legrační, to víš, na to Silvestra. To se ví, že to bude legrační. Budou to ozdoby, ale ne ty silvestrovské, které visí po místnosti, ale takové, které ozdobí nás dva. Nás dva? To chci vidět. Tak rychle do toho. Jdeme na to. Vyrobíme si čepičky. Ano, ale legrační. Potřebujete čtvrtku papíru, kterou si takhle dáte, vezmete si lepidlo a začnete ho patlat do jednoho rohu. Takhle podívejte se, jak já to dělám. A vybral si modrou barvu, tu já mám moc rád. Tak, správně, Františku, bude to modrá čepička. Pak ten roh takhle přetočíte, tady to zmáčknete a pořádně to ze spoda hezky přitlačíte, aby se ta čepička krásně vytvarovala a ty papíry držely k sobě. Dívám, abych věděl, jak to udělat. Až to zaschne, budeme mít takovou čepičku. Kornoutek. Ovšem, no, vypadá to spíš jako kornoutek. Tak já vezmu nůžky a obstříhám to. Takhle buďte opatrný, protože tohle vůbec není jednoduché, abychom se strefili tak, aby ta čepička skutečně vypadala jako čepička. Františku, dávej pozor, já myslím, že se mi to povedlo. Dávám. Už tady čepičku máme. To skoro jo. Vypadá to jako čepička, Michale, opravdu. Ale ještě není tak veselá, jak jsem si myslel. No a o to právě jde. Musíme si nastříhat takováhle kolečka. Podívej se, Františku. A kdybychom stříhali jedno kolečko po druhém, tak bychom tady byli ještě zítra a to už bychom končili v novém roce. Tak takhle ne. Vy si vezmete pár barevných papírů, ty takhle spojíte, vystřínete si kroužeček a ještě další takhle, přeložíte je. No a to je dobrý nápad, Michale. To je a teď najednou vystřihnete, když budete hodně opatrný, několik barevných koleček. Spoustu koleček. Podívej se, kolik jich mám. Podívej se, to je kouzelný. A co s nimi uděláme? Vezmeme si lepidlo a nalepíme je sem, aby to vypadalo hodně barevně. Tak se dívej, Františku. A barevné. Pyn, to tam bude lítat úplně. Jo, a takhle budete pořád a pořád pokračovat, až vám vznikne takhle hezká puntíkovaná čepička. To je, Michale, já bych si ji chtěl už vyzkoušet. No, to nějak brzy. Počkej, jestli ti bude držet, Františku. Padá. Počkej ještě jednou teda. Hybej se trošku. No, a zase spadla. No jo, tam musí být gumička. Pak bude držet, Františku. A tu gumičku já už jsem tam přidělal. V tom vám určitě máma, táta pomohou. Na jedné straně, na druhé straně je gumička. A teď propadá. Tak mi prosím nasáď. Ozdobíme Františka. Tak počkej, Františku. Teď můžeš tou hlavou dívat, jak chceš. Já to vyzkouším. Já budu hopsat radostí jako na Silvestra, jestli nespadne. Juhu, nespadla, Michale. Výborně. Funguje to. A teď si dám čepičku i já. Holky a kluci, dnes je tu Silvestr a proto by se nemělo plakat. Michale, ale může se přeci stát, že se třeba někomu rozbije hračka, kterou má rád a pak kvůli tomu brečí. Mně se to totiž jednou stalo. No tak to se samozřejmě stát může, ale já to myslel jinak. Holky a kluci, dnes by se v kouzelné školce nemělo plakat a kdyby někdo náhodou
chtěl, tak musí k tomu využít, Františku, poslouchej dobře, můj světový vynález. Vynález? Jaký? Silvestrovský? Ano, ze smutného pláče udělá pláč veselý. A to jde, Michale? Je, víš co, tak nám to ukáž. Františku, tady je. Jsou to speciální brýle, které změní pláč v smích. A předvedeš nám, jak to funguje? No ano, nasadím si brýle, všechno je veselé. Ne, není to veselé, je to hodně smutné, já asi budu plakat. Neplakej, Michale. Tak to jsou opravdu silvestrovské slzy. A já vím, co s nimi udělám. Utřu si je, tak, a tyhle ty slzy použiji jako ozdobu na vánoční stromek, tedy na silvestrovský. Správně, Michale, silvestrovský stromek. Je, už ho vidím. Ten je ale krásně ozdobený. Františku, tady je opravdový silvestrovsky ozdobený stromeček. Ten je úžasný, jo. Michale. Tak takový stromeček nikdo nikde ještě neviděl. Jo. No jo, ale jak s takovým stromečko-dešníkem budeš chodit venku, když bude pršet nebo sněžit? To je ale divná otázka. Františku, tak si pojď vlézt pod něj. Běžím za tebou. Františku, poběž, tady budeš v bezpečí před silvestrovským deštěm. Už jsem tady. Je to tady útulné. No to tedy. To je paráda, kouzelná školka slaví Silvestra s námi. Přeji vám za Jitku, Majdu, Lucku i Matouše, samozřejmě za Michala. A za Faninku, za Filipka, za mě, za Františka. Hodně úsměvů do příštího roku. A radosti a zdraví a hodně dobrých kamarádů. Je, Michale, já udělám fanfáru, jo? Jo. Hezký nový rok 2022 a mějte se fanfárově!